Ahoj děti, stranu, která je nadepsaná 4, prázdná hvězdička, zakončíme pátým cvičením. Takže ho otvírám, no a uděláme takovou zkoušku. Víte co? Přerušte si video a postupně nejdříve přečtěte zadání a podle zadání samostatně vypracujte celé cvičení. Až to budete mít hotové, tak se vraťte k videu a porovnáme svá řešení. Tak se dejte do práce. Máte hotovo. Tak, čím jste začali? Čtením zadání. Vybarvi, počítej a napiš číslo jedna, číslo dvě nebo jedničky, dvojky. Tak, vybarvi. No, tady není zapsáno, Jakou barvou máte, které geometrické tvary vybarvovat. Takže jste se nikoho neptali a začali jste vybarvovat. Tak já vybarvím třeba trojuhelník zeleně, tenhle obdélník červeně, tyhle dva čtverce modře a kruh bude žlutý. No a co tohle je fialová, tyhle, to je také obdélník. Takže tady mám ještě jeden obdélník a tady trojuhelníky, takovou růžovou barvou a čtverec hnědou barvou. Klidně to může takhle vypadat. Tak a já už jsem u toho i počítal. Takže mám spočítané ty kruhy a podle toho, kolik jich tam je, zapisuji buď jedničku nebo dvojku. Dva kruhy, dvojka, jeden zelený, trojúhelník, jednička. Jeden červený obdelník, jednička. Dva modré čtverce, dvojka. No, ta, se mi moc nepovedla. Vaše bude lepší. Jeden žlutý kruh, šup, jednička. Jeden obdelník fialový, jednička. Dva růžové, Trojúhelníky dvojka a jeden hnědý čtverec jednička. A teď jsem sám zvědav, jaké řešení mě tady nabídnou. Jo. jo, oni to ještě dělali tím způsobem, že stejné geometrické tvary, vidíte tadyhle, vybarvovali stejnou barvou. No, tak to je také možnost. Třeba jste to taky tak udělali. Já jsem to vybarvil, každý jinak.